Ahoj děti, vítám vás v učebnici geometrie pro čtvrtý ročník Matýskova matematika. Podíváme se i hned na stranu 2, je nadepsaná přímka, polopřímka, úsečka. Začínáme takovým přehledovým chytrým rámečkem o přímce, polopřímce a úsečce a jsou zde vědomosti, které bychom už možná ze třetího ročníku měli mít. Pojďme se podívat na animaci a všechno si to zopam, zopakovat nebo připomenout. Tak čím pak začneme? Přímka je nekonečně dlouhá přímá čára. Přímka, no ale tu můžeme prodlužovat na obě strany a pořád je to ta samá přímka, v našem případě přímka P. Přímka nemá začátek ani konec. No, když ji můžeme na obě strany protahovat, tak se můžeme rozhlížet, kam chceme a pořád to můžeme protahovat a dál a dál a dál, takže ani začátek ani konec nemá. Přímku nelze změřit. No, když nemá nějaké body, abychom věděli, odkud, odkud kam, no tak to nemůžeme měřit. Přímka nemá krajní body, no proto to také nemůžeme měřit. Nemá to začátek a konec, to jsou ty krajní body. Nemá krajní body přímka. Přímku zapisujeme malým písmenem, například P, přímka P tady. Popis a zápis. Přímku můžeme zapsat také pomocí znaku, prohlédněte si ho, a dvou různých bodů, které na ní leží například přímka AB. Takže ty body nám určují tu přímku a my už jsme se dostali k polopřímce. Polopřímka je část přímky a má vždy počáteční bod. Takže po ta, počáteční bod, v našem případě A. No a polopřímka si běží tímto směrem, takže je to polopřímka AB s počátečním bodem A. Polopřímka má začátek, ale nemá konec. Takže počáteční bod A, no a teďka na jednu stranu, na druhou stranu, kterou polopřímku teďka nevíme, počáteční bod ale máme. Polopřímku nelze změřit, ano. Sice začátek máme, kam bychom dali nulu. No ale nevíme kam, když nemá konec. Takže ani polopřímku nelze změřit. Počáteční bod je součástí polopřímky, takže ten bod vždycky k té polopřímce náleží. Patří k ní. Polopřímku zapisujeme pomocí znaku. Prohlédněte si ho. Počátečního bodu a libovolného dalšího bodu polopřímky. Například polopřímka a b, takže počáteční bod je a, a ten libovolný další bod nám určuje směr na té přímce, kam se ta polopřímka rozběhla. Takže polopřímka AB je tato. Není to tato. Tak to byla polopřímka a ještě úsečka. Je část přímky a má vždy dva krajní body. No, tak ta je jasně vymezená. Tady víme, odkud kam. Úsečka CD úsečka má krajní body, tak to jsme si před chvíli řekli, a to jsou dva, takže ještě si je ukážeme. Jeden krajní bod, druhý krajní bod. Úsečka je jasně vím, ohraničená. Délku úsečky lze změřit. No to je jasný. Když vím odkud, kam, tak tam můžu dát pravítko a můžu říct, že měří tolik a tolik. Jedeme dál. Krajní body jsou součástí úsečky. Takže i bod C i bod D náleží té úsečce. No a co dál? Úsečku zapisujeme pomocí jejich krajních bodů, například CD. Takže bez žádné značky, jenom použijeme krajní body a víme, že se jedná o. Polopří, úsečku, pardon, úsečku CD. Tak tady máme celý přehled. No a my jsme si tím zopakovali všechno, co bychom měli vědět o přímce, polopřímce a úsečce.